říjnu tohoto roku jsme navštívili kopřivnickou společnost Tatra Defense Vehicle, kde jsme se blíže seznámili s novým českým obrněným vozidlem Tadeas. To mělo světovou premiéru na Mezinárodní výstavě obraného průmyslu MSPO 2024 v polských Kielcích, a to na stánku polské partnerské společnosti Huta Stalowa Wola pod označením pro polský trh jako MTV 6x6 Heron. Our idea as HSW, our company, is to make this vehicle as a command vehicle for the Polish artillery and the rocket artillery. So that's the main domain for us. But of course, regarding the agreements and our friend relationships with TDV, we can make this vehicle as everything. So it can be for the medical evacuation and other things. So. Byli jsme osloveni ze strany zákazníka, protože se dozvěděli o tom, že vyvíjíme nové vozidlo. V první fázi jsme prezentovali vlastně, o jaké vozidlo se jedná, aby vlastně ten zákazník měl jistotu o tom, že to vozidlo lze zastavit a připravit do takového stavu, který oni potřebují pro jejich polské ministerstvo obrany. Český výrobce Tatra Defense Vehicle navrhl a vyrobil prototyp vozidla Tadeas, kdy jeho název znamená zkratku slov Tatra Defense Armored Solution. Na speciální podvozkové platformě Tatra 6x6, a to za necelý jeden rok. Od toho prvního impulzu, kdy jsme dostali vlastně zadáno vytvoření tak do 5 měsíců, jsme vydali konstrukční dokumentaci se všemi studiemi. Toto vozidlo, které stojí za mnou, jsme sestavovali od prosince minulého roku do března letošního roku, takže sestavení od zkoušení trvalo 4 měsíce. Následně jsme toto vozidlo předávali do Polska k prezentaci, ke zkouškám jízdy, kde velice dobře obstálo. Vozidlo bylo vytvořeno průmyslovým designérem Lukášem Tanečkem, který navrhl jak exteriér, tak i interiér vozidla. Na tomto vozidle jsme spolupracovali s panem Tanečkem k vytvoření designu, abychom mohli odprezentovat vlastně vizualizaci toho vozidla. Dále na tomto vozidle jsme spolupracovali s Tatrou Trucks k vývoji nového unikátního podvozku. Tento podvozek má částečný rám do prostoru řidiče a velitele. Tadeas se bude nabízet v několika úrovních odolnosti podle normy Stanag 4569 a tak bude schopen osádce poskytnout maximální balistickou a protiminovou ochranu. Standardně toto vozidlo vyvíjíme od levelu 1 do levelu 4 podle Stanagu. APCčko tady v této variantě máme sestaveno pro 13 osob, řidič, velitel a 11 členů osádky. Je takto vlastně i nastavená filtrační jednotka, aby vlastně cirkulovala a dodávala čerstvý vzduch v případě boje. Dále takovou inovací v tomto vozidle je nová přístrojová deska řady Force, kterou představovala Tatra. Co je další novinkou na tomto vozidle, tak je kompletní vývoj hydraulické soustavy pro otevírání zadní rampy. Vozidlo můžeme obsluhovat z prostoru řidiče, osádky nebo ze zadní části vozidla. Vozidlo je unikátní také tím, že do něj lze použít více typů motorů, a to jak klasické vzduchem chlazené tatrovácké motory, tak nové kapalinou chlazené šestiválcové motory Caterpillar či Cummins. Zmínil bych pár důležitých údajů o tomto vozidle, technické parametry. Celková nosnost vozidla se pohybuje 27 tun, lze vozidlo přizpůsobit až na 30 tun. Aktuální hmotnost tady tohoto základního demonstrátoru je 21,5 tuny. A to znamená, že ten uživatel si opravdu to vozidlo může dotvořit k obrazu svému. Co se týká maximální rychlosti tohoto vozidla, vozidlo dosahuje rychlosti 120 km za hodinu, ale povolený limit pneumatik je 90 km v hodině. Vozidlo také splňuje podmínky pro brodění. Celková výška brodu je stanovena na 1,2 metru. Polská společnost HSV má zájem Tadeas licenčně vyrábět ve verzi velitelského vozidla pro polské dělostřelectvo a raketové dělostřelectvo. Na základě toho veletrhu jsme obdrželi pozitivní zpětnou vazbu od polského ministerstva obrany. Aktuálně jsme byli seznámeni s poptávaným množstvím 50 kusů doprovodných vozidel k houfnici Langusta. Tadeas lze upravit také do mnoha dalších verzí a jeho případné využití je tak ve velké míře univerzální. Jedná se vlastně o pilotní projekt pro zavedení tohoto vozidla do polské armády. Následně po absolvování všech testů a splnění podmínek polského ministerstva obrany lze uvažovat o nabídnutí této varianty do dalších složek a variant vozidla.